Čaute, zdravím vás všetkých. Vítajte pri novom videu, kde sa budeme zaoberať fotením, cestovaním a turistikou. Dneska sme ve Valticích na Břeclavsku. Mám tu so sebou malú pomocnicu. Neviem, kde sa tu je. A budeme spolu občas jazdiť na nejaké výletiky. Popri tom si tu budem fotiť, natáčať a tak pomaličky. Takže, no. A taky začneme zítra taky video. Jo. No, takže dajte Zítra začne like, koment, odber a poďme na to. A dejte nám lajky. Dobre. Takže, a já vám o holubech něco řeknu. No minule, když jsem byla ve školce, tak jak jeden holub něco pokadil a skoro to padlo na moji botu. Jo, ale to je len reštaurácia, poď. Nelez tam. Ne, Sáro, dolu. Ahojte. Ahojte lidi, my jsme dneska vám nenafotíme, ale až zítra vám nafotíme, protože můj táta tam nedal kartu do toho foťáku. Takže to. Takže si spravíme len takéto videjko. Takže vám pošleme jenom video. Jo, no, je trapas na úvod, to nevadí. Koukejte na ty sochy. Jo. Hele. Bude? No. Koukejte. Jak? Tady jdeme. Koukejte, holoubek. A tady je jezírko. Koukejte. No, zabudol som. Som formatoval kartu a nedal som ho zpátky, no. A nepůjdeme domů pro kartu? Nebudeme sa už vracať. Takže tu sa len tak prejdeme. Sice bývame za rohom, ale nevadí. Zase ten zámok nám neuteče. Tak sa tu len prejdeme, čo ty na to? Ano. Tak budeme jenom natáčet. A necháme si to na příště, jo? Ne, na zítra. Uvidí. Necháme si to na zítra. Zítra vám pošleme nějaké fotky. No nepošleme, tie budú na mojom webe. Ale dobre, ale vidím, že už je to aj zavreté. Že na to nádvorí sa nedostaneme. Počkej. Já vidím tam lida. Možná... Je to zavreté, nebudeme to otvárať ten na múzeum, víš. Takže. Dobre. Někdo tam jde. Nechaj tak, Sárinko, poď. Tak kam půjdeme teď? No, prejdeme sa asi len tak okolo, pôjdeme domov, keďže som formátoval kartu. Ráno. A ráno asi ne, ale... A ja som ju nechal počítači. Vôbec ma to nenapadlo zkontrolovať. Ahojte, chci vám jenom ukázat toto krásné okolí ve Valticích. Sem přijděte, to je to tu krásné. Se ne do zámku, kupřičte. Tady jsou takové krásné kytky, okolí krásné. Tady holoubek. Ahoj. Valtický zámek, Valtická záhrada, zámecká. Tu majú stať kurty. Tam se hrají tenis. No. Ono to ide až tam úplne dozadu. A to je taká prechádzka zámeckým parkom, tak aj na také 2 hodiny. Dosť veľký rozsiahly pozemok to je. A to nehovorím o lednici. Tam je to ešte väčší.
Jo. Tady můžete jíst taky sáňkovat. No to nevím.